Jak zhodnotit ten zápas 2-0 nakonec, tak co bylo klíčové? Tak zaprvé děkuji za gratulaci. Zhodnotit utkání, tak já myslím, že jsme do toho zápasu vstoupili dobře, dali jsme gól a paradox je ten, že už se nám to děje asi třetí zápas po sobě, že dáme gól a úplně přestaneme hrát a pro mě to je nepochopitelné, moc tomu nerozumím a myslím si, že ten náš výkon dneska nebyl úplně takový, jak jsme si představovali, ale každopádně přineslo to další 3 plusové body do tabulky pravdy a posunuli jsme se zase výš nebo počtem bodů a to je pro nás důležité. Takže víme, že máme na něčem pracovat, nebylo to úplně ono, ale my jedeme dál. Tak hlavně v tom prvním poločase po tom vašem gole spíš ty Kozlovice jakoby víc tlačili, ale po pauze se to změnilo, tak v té kabině nějak se to hodně třeba zeřval, nebo? Tak já myslím, že v poločase byl všadně velký průvan a já myslím, že byl potřeba, protože, jak už jsem řekl, dali jsme gól a přestali jsme hrát a pro mě to je nepochopitelné. Já vždycky říkám, že hraješ tak, jaký dovolí soupeř a my jsme tomu soupeři dovolili strašně moc a ty Kozlovice vlastně od toho gólu, co dostali, tak začali převzali iniciativu a bych řekl, že těch jenom 10 minut tak nějak u nás splnil účel. Jaké to pro vás je zároveň hrát, zároveň trenér, to je poměrně netradiční, tak jak to vůbec zvládáte nějak skloubit? Tak netradiční to možná je, někteří si myslí, že to nejde skloubit, ale skloubit to všechno jde. Jde to skloubit hlavně v tu dobu, když ten člověk tím fotbalem opravdu žije. Já jim žiju, já nemám nic jiného na práci než ten fotbal, takže já jim žiju 24 hodin denně, 7 dní v týdnu a takhle to je. Takže skloubit všechno jde, když člověk se chce udržovat, tak se udržuje a s tím je spojené i další organizování v celém klubu, protože, jak říkám, mě ten fotbal strašně moc naplňuje a já ho budu dělat, pokud jenom půjde tady vaře tak dlouho. A jak se vlastně cítíte při tom hrání, třeba vidíte to ještě na dlouho, nebo jak dlouho myslíte, že ještě budete i hrát a kdy už se třeba přesunete jenom na toho trenéra? Tak jako je pravda, že mi sluší i košile a kravata a oblek, ale jak říkám, já myslím, že pořád ještě takový pupek nemám nebo něco a myslím, že takové ty návyky z toho profesionálního fotbalu mám pořád, když si potřebuji zaběhat nebo cítím, že se necítím vůbec dobře, tak si věci udělám úplně sám. Každopádně už asi to nenaběhám tolik jak 20-letí kluci, to je jasný, ale mě to pořád baví a jakmile ucítím, že už tomu týmu nemám co dát, to znamená, zkazím každou přihrávku nebo se nerozběhnu a budu vidět, že mi všichni utíkají, tak pravý čas se seberu a skončím s fotbalem a potom si tu kravatu, tu košili vám. Sparta teď hledá trenéra, tak nechcete zkusit? Sparta teď hledá trenéra, já myslím, že ho našla velice dobře, protože já jsem zastáncem toho, že tak jak mladí vpřed na hřišti, tak myslím, že mladí vpřed i zelenou by to mělo být, ale já tak daleko momentálně nemířím. Ale každopádně bych jsem to jako na té trenérské pozici nebo manažerské chtěl dotáhnout tak co nejvíc, jako jsem to se snažil dotáhnout na tom hráčském poli, takže jestli jsem se dostal jako hráč až do ligy, tak takový sen je i na té trenérské pozici, takže udělám pro to maximum, abych se dostal co nejvíc, a jak už říkám jednou, já tím fotbalem žiju, žít budu a kam mě to zanese, nebo kam mě to až dostane, to se uvidí až potom. Jo, tak díky. Nemáte za co.